A ten barák mohol končiť za tým stromem tak metr. Ten předek to byl vysoký štít a tak to vedlo takhle na délku, takhle dozadu. A tady, jak jsou ty stromy, tady stál taky barák. Jo? A tady vím, kdo bydlel u Uhliárovi. Uhliárovi tady bydleli v tom baráku a oni potom odstěhovali odsud do Starého Města. A tam aj zemřeli oba dva, protože oni byli bezdětní. Tady vedle, to je velké stavení, tady bydleli ty Beňovi, jak říkám. Beňovi tady bydleli. A potom bydlel tady Jan, ten Bejdákovi jsou tam, jo. A tak jeho brácha, on byl Karel, to byli brášci. A Jan tady bydlel, potom po těch Beňovi. A Beňovi se odstěhovali tam na dvojku, na ten kopec tam.